Dobrý den. Já jsem nechtěla, aby mě představil. A protože kvůli tomu, že jsem si řekla, že se představím sama. A já jsem ráda, že jste přišli. A já jsem tady jako dispozice vysokoškolské knihovny. A když jsme se domluvali s Laťkou na mém příspěvku, tak jsme se dohodli, že bude takový úvodní o tom, protože já mám tady tu konferenci ráda, byla jsem teda v roce 2012 a líbí se mi právě ten mix těch knihoven, lidí s firem. Ale říkala jsem si, že třeba bude dobré, když to zasadíme, ten program trošičku do pozice knihovny, s čím my se potýkáme, jak u nás vypadá marketing. A řeknu rovnou, že se necítím tady, abych vám říkala něco o marketingu, spíš se cítím z pozice toho účastníka tady. Hrozně se těším na program další, na další řečníky. Ale říkala jsem si, že by nebylo fajn, že je taky docela fajn se rozdělit se zkušenostmi, co mám já. Já, jak jsem se dostala k marketingu, já bych řekla, že si spíš dostávám k marketingu. Já jsem začala takovým tím přirozeným vývojem webové stránky, pak jsem dostala na starosti nějaké projekty. A z těch projektů pochopitelně zjistíte, že nastavujete nějaké služby, tak musíte je nějakým způsobem nadizajnovat a nějakým způsobem je dostat k lidem. A to je taková ta přirozená cesta, kdy vlastně začínáte zjišťovat, že existuje nějaký PR, že existuje nějaký marketing, že existuje nějaký design služeb. Takže díky tomu se pomalu vyvíjím, tak já doufám, že třeba za 5 let řeknu, že teda už marketing vím, že vím, jak na něj. A že vím, že když propaguju novou službu, že doopravdy jsem schopná ty lidi to dostat až úplně k těm lidem. Tak. A vysokoškolská knihovna, to je takový zvláštní trošku svět malinko, protože se orientujeme, děláme informační podporu, vlastně informační zabezpečení školy, takže se orientujeme vlastně v tom prostředí školy a tím jsme vlastně docela, jakoby nám to dává takové ty mantinely. A vycházíme z toho, že takové to poslání tradiční, když tady jsem říká si knihovníkama, je, že vycházíme z takové těch klasických služeb, jako výpůjční služby, referenční služby, ale díky tomu, jakým způsobem se mění vědecká komunikace, jakým způsobem vlastně se mění předávání informací, sdílení, tak vlastně musíme i reagovat na všechny tady ty směry. Takže už to není jenom o tomhle, ale i o tom, jaké služby, jakým způsobem máme dál poskytnout. Proto se orientujeme už v takových těch oblastech, jako podpora studia, vědecká komunikace, sdílení informací a znalostí a management výsledků vědy. Tady jsem si vytáhla takový obrázek hodinek, kde prostě knihovna, protože součástí školy je vlastně pevná, je to jedna ze součástí školy, tak vlastně to je jedno z těch koleček. A i knihovna musí fungovat tak, aby to celé soukolí nějakým způsobem fungovalo. A i když se to nezdá, tak nahoře tady ta knihovna je důležitá součást univerzity. Je něco jako náš cíl, vize. Protože se snažíme, aby jsme byli to kolečko, které všichni budou respektovat a které bude potřeba. A k čemu my se snažíme dostat. My díky tomu, že jsme vlastně v rámci univerzity, tak děláme spíš PR dovnitř, protože se spíš snažíme, než aby jsme se prezentovali na venek. Pro nás je opravdu důležitá ta univerzita. Má to své výhody a nevýhody. Jednou těch nevýhod je, že musíme respektovat směr školy, která má cíl, její vizi. Takže si nemůžeme dovolit dělat, teďka jsme se tady právě o tom s kolegyní bavili, třeba teďka zmiňovala grafity na tramvajích, to by nám třeba mohlo a nemuselo projít. Vždycky záleží právě na vedení školy, takže tím jsme malinko limitovaní. Co zase nám dává takovou tu podporu je, že se integrujeme do informačního systému školy, takže máme přístup do informačního systému školy, kam se snažíme zastřešovat svoje systémy, nebo naopak využíváme data a informace z informačního systému, což opět můžete využít k různým věcem. A naši uživatelé, to nám možná budou veřejní knihovny závidět, možná i některé firmy, máme přesně daný okruh uživatelů, víme o nich, můžeme si zjistit absolutně všechno. Pochopitelně děláme služby nejenom akademické obci, ale i odborná veřejnost. Ale vlastně naše cílovka je opravdu vlastně akademická obec. Opět, díky tomu my nabízíme z řadu služeb a my děláme služby opravdu všem, tudíž oni ani nemusí vědět, že knihovna to pro ně dělá. Klasický případ jsou informační zdroje. Aby se dostali k informačním zdrojům přes dálný přístup, stačí jenom napsat heslo
login a heslo do informačního systému školy. Tudíž je nezajímá, že to zajišťuje knihovna. Nemusí se registrovat. Registraci potřebují jenom k výpůjčkám. Takže opět je to na nás jim dostat k ním ty informace, že knihovna pro vás dělá tohle a nabízíme vám i další služby. Či občas, a musím říct, že to je bolístka asi všech univerzitních knihoven, i takhle, co se bavíme různě na konferencích i v zahraničí, dostat ty služby ke všem uživatelům. Takže náš opravdu je problém, aby všichni věděli, tady máte takovouhle nabídku, protože přece jenom jsou to vědci, jsou to studenti, jsou přehlcený informacemi a nechtějí úplně všechno číst. Takže se pořád vymýšlejí nějaké cestičky, jak k ním dostat službičky. Tak, takže jsem si udělala to, jak vypadají vlastně naši uživatelé, když jsem říkala, že o nich všechno víme. Tak naši uživatelé si hrají, vyhrávají dokonce, sportují, učí, chtějí učit, případně i dělají vědu. Umí se bavit, takže i spolupracují. A na základě těchto poznatků my víme, že uživatel je člověk a ne datová ovce. Jak to říkal na minulém ročníku Adam Hazdra, a já jsem si vypůjčila jeho větu. A na základě tohle my vlastně se snažíme nabídnout správné služby, snažíme se je hodně zacílit, už protože máme rozdělené uživatele do různých skupin a snažíme se jim přímo nabídnout podle jejich potřeb. Otázkou je, vždycky se to znamená být i trošku napřed, protože my si nemůžeme dovolit, aby přišel k nám uživatel a říct, já mám takovýhle problém. A my vám to vymyslíme a přijďte někdy. Ne, už to musí fungovat tím stylem. Ano, víme, tušíme, takhle, můžeme vám nabídnout toto, může to fungovat takhle. Takže je to o tom být trošku o krok napřed před tím uživatelem a sledovat trendy a sledovat to, co on asi by chtěl. Zuzka Rousková psala diplomku a v rámci toho vlastně sledovala, jakým způsobem komunikuje se svými zákazníci pro producenti databází. Já jsem si vypůjčila její model, protože mi v podstatě připomíná to, co máme my nastavené. Protože přece jenom komunikace s uživateli je asi jedno z těch nejdůležitějších věcí. Takže asi nejdůležitější jsou právě ty webové stránky. Co se týče univerzitních knihoven, tak my máme tu sílu, že máme ty osobní vazby. Takže hodně komunikujeme s uživateli právě tím, že známe nějaké vědce, známe nějaké studenty, komunikujeme s lidmi u pultu. A s těmi webovými stránkami je to i tak, že se snažíme dostat prostě na ty fakultní weby, dostat se na fakultní Facebooky, tak, aby jsme s ním ty informace dostali co nejblíž. Ale právě mám největší zkušenost právě, že nejvíc funguje osobní setkání a potom lokální weby, teda lokální fakult. Já tomu říkám lokální weby, ale myslím weby fakult. A myslím, že teďka asi webové stránky mají asi největší sílu. Dostat se do kuchyňky. Existují studie, které zmiňují třeba Donald Case nebo ten Pier ve svých publikacích, které říkají, že když jde vědec nebo student, si jde vyhledávat informace, tak jde k tomu vlastně ke svým kolegům v rámci svého týmu a hledají a využívají ty zdroje, které jim jsou nejblíž. V podstatě vlastně funguje to tak, že se jdou zeptat do té kuchyňky na tu chodbu. Mám takovýhle problém, kde mám hledat. A naším cílem je dostat se do té kuchyňky, dostat se k těm lidem co nejblíž. Tak proto tady ta kuchyňka a tady ten, protože to je ono, být tím partnerem, tak to je o to, co my se nejvíc snažíme a hledáme stále cesty, jak se k ním dostat. A další je, spolupracujte s univerzitou. Samozřejmě knihovna není samostatná, je to kolečko, takže se snažíme co nejvíc mluvit s lidmi z univerzity. Teďka, co je ale hezká u nás akce, nebo takové teďka, že se setkáváme v rámci PR-ka všech součástí, takže všech fakult, PR-ko, čutu, jednou měsíčně na takové pracovní snídaní, je to takové hodně uvolněné, že mluvíme o všech akcích, co se tam děje, mluvíme o tom i co my děláme v knihovně a je to úžasný zdroj informací. Takže díky tomu i PR-ku zjistilo, že existuje něco jako knihovna. A takové věci, ale jako, je to doopravdy teďka sice možná pro někoho zdáte často, ale doopravdy tam vyřeší spoustu věcí. Ze začátku jsme si museli i trochu ujasnit, že to je jenom PR,
že se tam neřeší takové ty další marketingové věci, jako grafický manuál, jako jakým způsobem dál, jakoby i třeba služby nastavit a tak. To se tam opravdu neřeší, řeší se tam jenom jakoby vztahy. PR, foto to řeší jako ven a my to si to vyřešíme v rámci školy. Jinak jsme zjistili, že je úžasné zapojit uživatele, zapojit kolegy při různých akcích. Tady jsme třeba dělali Open Access Week, a nebo jsme dělali propagaci, jak se zaregistrovat rychle v knihovně. A mám tady další inspiraci z minulého ročníku. Vypněte ještě na v sobě. Z minulého ročníku jsem si vzala, že je potřeba kreativita, invence, jak se dostat studentovi pod kůži a vypnout ještě raz v sobě, to znamená nebát se těch překážek a využít je ve svůj prospěch. Jinak na letošním semináři se těším na příspěvky, co se týkají webu. Zaujal mě, zlepšete si web ideálně mačeto, to bych to momentálně potřebovala, čeká mě to. Redesign webu za 2 týdny, to beru jako docela sci-fi, to se nejsem jistá. A těším se teďka na další příspěvek na marketingový mix budoucnosti, kde předpokládám, že se dovím, jak dál s webovými stránkami, jak je to důležitý kanál a co ještě dalšího, kde jsme se mi mohli v knihovnách poinspirovat. Tak jo, děkuju.